Dobrý den, jmenuji se Sára Macková a tohle je moje motivační video ke studiu inovativního podnikání. Za několik málo dní mě čeká maturitní zkouška na Všeobecném a sportovním gymnáziu v Bruntále. Výběr vaší školy pro mě byl jasnou volbou, a to z důvodu, že nemám ráda úzké mantinely českého školství. Jsem aktivním týmovým hráčem se schopností organizovat a odhodláním překonat jakékoliv výzvy. Nebojím se překážek a komplikací, protože právě ty mě vždycky posunuli dál. Když jsem kvůli dočasné zdravotní indispozici musela přestat se závodním plaváním, začala jsem se naplno věnovat trénování dětí a i dospělých pod plaveckými kluby, ale i soukromě. A aby toho nebylo málo, udělala jsem si i kurz rozhodčí. Každé léto mívám brigády v naší malebné vesničce Nové Plány, kde je přes léto turisticky velmi rušno. Pracovala jsem jako servírka v místní restauraci a vypomáhala na koupališti. Několik let pracuji v půjčovně lodí, kde je náplní mojí práce vyřizování rezervací, plánování plaveb lodí, organizace pracovního týmu a také školení zákazníků. Všude kolem sebe vidím nevyužité podnikatelské možnosti, které z pozice zaměstnance nelze uskutečnit. Ráda bych se věnovala právě podnikání a studium na vaší škole mi může otevřít spoustu nových možností. Doufám, že jsem vás tímhle videem zaujala natolik, že se uvidíme v dalším kole. Naschledanou.